Ahoj, jsme Jirka, Verč a Safi. V minulém díle jsme přijeli do Černé hory a dnes budeme pokračovat v putování touto úžasnou zemí. Vydáme se objevovat tamní pláže, krásná historická města, dokonce se na vlnách Středozemního moře pokusíme i surfovat. A jako obvykle s vámi budeme sdílet i střípky z každodenního života v dodávce. Vyřízený. Jdeme se podívat na místní trh. Tak nás tady paní nutí všechno koštovat. Teď ještě jestli vyjedeme ten prudký kopec nahoru. No to jo. Nekřič, tady lidi ještě spí. Dobré ráno, tohle byla naše čtvrtá noc v Černé hoře a třetí noc na tomhle místě na pláži u města Budva. Zakempili jsme to tady na 3 dny, protože bylo zataženo, některé dny i pršelo a taky jsme doháněli práci, kterou jsme museli udělat. Taky jsme trošku doufali, že se tady na té pláži objeví nějaký vlny na surfování, ale bohužel to asi nebude pravda. A dnes se vydáváme prozkoumávat další místa, vyrazíme například do města Budva. Vlny jsou sice dneska celkem velký, ale i tak to pořád není dobrý na surfování. Bohužel. Pojď, rychle. Wow. Tak to neprojdeme se Safinou. Aha, to asi tady neprojdeme. Je vidět, že moře a vlny nabírají na energii a zabránilo nám to projít tady na druhou část pláže. Sakra, fakt mě to štve, že si nezasurfujeme dneska. Nedá se nic dělat, jsou velké vlny a se Safi to neprojde, musíme se vrátit zase nahoru. Tak nakonec jsme našli parkoviště o trochu blíž centru a navíc je zdarma. Kočička tam je, že? Co jste uvařila? A nic. Hranolk, jo. Teda. Nemůžu tomu uvěřit, ale na procházce historickým centrem Budvy jsme tady našli místo, kde ty vlny vypadají, že jsou celkem surfovatelné, nejsou úplně perfektní. Ale je tam někdo ve vodě. Dokonce se tady někdo snaží surfovat. Tak co jdem pro surf? Jdem to zkusit? Nejsou ty vlny úplně krásný, ale na Středozemní moře... Na Středozemní moře hodně dobrý. Učíkám si pro surf do dodávky a jdu do vody, akorát je to asi, nevím, skoro kilometr a... Možná dál. Stojí, bude to stát za to. Doufám, že jo. Tady je publikum. Tady je Jiřin, ještě nic nechytil. Tady máme křoví. Jedem. A nejedem. Tady Jirka nalákal další surfaře. se nám vrací. Safi, je to Jiřin? Jo, neutopil se, že? Jseš tak šikovnej, lásko, podívej, já jsem ti koupila odměnu. Děkuju, ty sladký. Sladká pizza. Já jsem teď tak přesolený. No, já jsem si to myslela. A tady ta voda je extrémně slaná v tom středozemním moři. Ale šlo ti to, bylo jo, to super. No nevím, jsem úplně vyřízený. Jsem už nemohl ani pádlovat zpátky. A teď asi jdu vypít, nevím, aspoň 5 litrů vody. Tak jo. Jsem taky dehydratovaný. Pojď. A sladká tečka rozhodně bodne, tak děkuju. Tak, dobrou chuť. Cíl dnešního dne splněn. Nejlepší odměna, děkuju, lásko. Ježiši. Máš to i na nose? Jo. Tam taky. Dobré ráno, včera jsme z města Budva popojeli asi 20 minut na tohle krásné místo s výhledem na Středozemní moře a všechny tady ty městečka, včetně města Budva, který je tamhle na konci. Po snídani se vydáme prozkoumat městečko Svatý Stefan, tady dolů pod kopec. I've waited till the moment's right to look into those starry eyes and say the words that I'm thinking all the time. Oh, I do, I do, I do, I love you. Oh, I do, I do, I do, I love you. With all tak nakonec jsme se na ostrov nedostali. Je to totiž jeden velký hotelový resort v soukromém vlastnictví, ale z dálky ten ostrov stejně vypadá nejlíp. Přesně tak. Aspoň jsme se tady prošli po krásné pláži a Safi a jejímu novému kámošovi se to moc líbilo. Je super, jak každá pláž vypadá jinak. Kamkoliv popojedem, tak každý místo je něco rozdílný a třeba tady jsou úplně červený kamínky a červený píseček. Pustý. S tou modrou vodou to vypadá dobře. Aha. Tady nahoře u toho kostela jsme dneska spali. Jdeme se podívat na místní trh. Tak nás tady paní nutí všechno koštovat. Nádhera, všechny domácí produkty. Ještě do pekárny a máme nakoupeno vše. Tak máme nakoupeno na trhu. Dohromady jsme zaplatili 37 euro. Bylo to trochu dražší, než kdybychom nakupovali v supermarketu, ale zase... Všechno je lokální. Přesně tak. To od místních slepiček. Olivky jsou tady naložený. Pán říkal, že dělal tady, sám. Že tě máme sejrečky místní a pršut, co prý paní sušila. Krásy takovýhle. Některý mají teda trochu zvláštní tvary. Zajímavý. Ale jsem spokojený. A všechno to chutná hodně dobře. Hlavně jsme tam ještě uchutnali hrozně moc věcí. Snědl jsem celou mandarinku, snědli jsme spoustu oliv. Vypil jsem tam víno, vypil jsem tam olivový olej. Ještě bychom nakoupili víc, ale zatím nám tohle stačí. Že se to vyplatilo. Jo. Aspoň jsme podpořili místní. Přesně tak. Tak kam jdem? Na pláž. Na pláž? Jo, tak startuj. Tak co všechno jsme si koupili v pekárně? Buchtičky, krosánek a chleba. Hezky čerstvý, šupavý. Šťavnatý. Ty buchtičky jsou extra šťavnatý. Myslím, že chleba byl 1,20 €, buchtičky asi po euru. Mňam, mňam. Sakra. Tady s tím výhledem. Jo. Tak jo. Ty vajíčka domácí, co jsme koupili, byly dvojčata. V jedné skořápce 2 žloutky. Nechápu. To jsem ještě neviděla. Taky ne. Hustý. A dokonce tu máme soukromý koncert. Dnes parkujeme přímo na pláži vedle tohle obrovského, opuštěného, nedostaveného hotelu a právě se ho vydáváme prozkoumat. Pane, co si dáte tady u nás na baru? Máte nějaký drinky? Jo, myší bobky se jmenujou. OK. Tam je? Šachta výtahu až dolů. Přes 20 pater. Šílený. Tak jsme vylezli všech 20 pater a tady je to asi ještě lepší než v Chorvatsku, zátoka mrtvých hotelů, jak jste mohli vidět v předchozím videu. Výhled je tady úplně neskutečný a opět je to zase kontrast mezi starou rozestavenou budovou a tím, jak je tady krásný oceán, teda moře, a tím, jak je tady krásný moře, krásná příroda. Dneska máme opravdu teplo, je teprve dopoledne a už teď máme v dodávce 27 stupňů. Parkujeme tady bočníma dveřma přímo na jižní stranu, takhle hezky s výhledem na moře. A jdeme si teď rozdělat naši pergolu z plachty, aby nám to aspoň trošku stínilo a tolik jsme se tady nepřehřívali a měli kousek stínu, kam se můžeme schovat. Dneska jsme se vydali prozkoumat pobřeží na paddleboardu, že Safi? Jo, jsme na paddleboardu. Nechoď se koupat, ale... Nepřehled nás. Ty, sedni si, jo? Naši kamarádi, kteří taky cestují v dodávce jako my, nám tady na pláži ukázali několik kamenů, kde jsou boldrovací cesty, a tak jsme si ležení na pláži proložili trochou lezení. Teda, to je horská koza, ta naše Safína. Už jsme na tomhle místě asi 4 nebo 5 nocí. Celkem jsme tu skejsli a dochází nám zásoby jídla. Tak musíme zaběhnout do města pro papání, že? Pro papání běžíme. No jo. Safi, jak moc ráda běháš? No no. Sice nemáme úplně tu správnou výbavu. Nekřič, tady lidi ještě spí. Sice nemáme úplně tu správnou výbavu. Ale to funguje úplně stejně. To, aby nás Safi tahala. Mám horolezecký harnes. Faratový sedák. Faratový sedák a Safi má postroj, který je spíš na procházky a ne na tahání, ale i tak si jdeme zaběhat. Jo, jdeme se. Já vám nestačím. Vy jste hrozný střely. Tak jsme doběhli až k supermarketu do nejbližšího městečka, asi 3 kilometry to mohlo být. A Berunku jde nakoupit a tady musím ohlídat Safi venku. Ne, nejdem za kočičkou. No, všude jsou tady kočičky, že? Hrozný. Hrozně moc jsem chtěl vyzkoušet, jak se Safi bude líbit, když mě takhle bude táhnout na pružným vodítku, a máme tohle pružný neboli bungee vodítko, což bych řekl, že je úplně základ na to, když mě ten pes musí táhnout, aby vlastně ty rázy mezi tím, když začne tahat, já se ještě moc nehýbu, aby ta guma to vlastně pokryla. A Safi má potom postroj, je to asi jeden z takových základnějších postrojů a ideálně na to tahání by měla mít postroj, který bude mít uchycení až tady takhle vzadu a bude trochu jinak konstruovaný, a myslím si, že tady tenhle úplně moc pohybu nebrání, ale když by těma packama měla větší rozsah, běžela rychleji, tak jí to tady asi bude trochu vadit, takže přemýšlíme, že pořídíme nějaký trochu lepší postroj určený právě tady na to, aby nás mohla tahat. Tohle je asi náš 3. výběh takovýhle, šíleně se jí to líbí, už po těch 3 dnech se na to naučila a kdykoliv vezmu postroj do ruky, tak vidí, že už se bude dít nějaká sranda, začne celá vyvádět. Vy máte nějaké zkušenosti tady s tímhletím sportem, jmenuje se to Canicross, myslím, to, že běháte takhle s pejskem, tak nám napište do komentářů, budeme určitě rádi, protože jsme v tom úplní začátečníci. Co už jde, Verunka? Kolik z toho nakoupila? Všechno, co jsme potřebovali. Tak jo, super. Kolik to stálo? 22,7 €. To je paráda. Za všechno, co jsme potřebovali. Tak jdeme pro čerstvý pečivo ještě. Tamhle za roh. Tak co, vejde se tam i ten chleba? Jo, i tvůj teplý burek. Nejlepší pekárna ve městě. Že? Jo. Tak pokračujeme, už míříme zpátky. Tady kočička. No, samozřejmě. Jdeme, Safi. Pojďme, prosím tě. Dostaneš po čuňáku. Nesmí, Safi. Nesmí. Další levička, další kočička. Taky nesmí. Není nic lepšího, než se hned po doběhnutí jít osvěžit do moře. Jaká je voda? Teplá. Teplá. si děláš srandu, ne? Ty jo, to je fakt skoro stejně teplý jak vzduch. Co? Safi jde taky? Tak počkej, já ti sundám ten postroj. Tak ano. Klouzavý kamery. Jsem close. Spokojená. Jo, byla to sranda. Na snídaní. Lívance s horkýma malinama. Ty jo, neskutečný. Ze zahrádky ještě. Wow. Po 4 nebo 5 nocích, už ani nevím, přestal jsem to počítat, nadešel čas všechno zabalit a rozloučit se s tímhle krásným místem. Málem jsme si sebou zabalili černého pasažéra, teda zeleného, s velkýma klepetama. To asi nejsou klepeta. A velký očiska. Wow. Kudlanek jsme tady v Chorvatsku i v Černé hoře viděli už desítky. Hrozně moc jich tady je. Teď ještě jestli vyjedeme ten prudký kopec nahoru. No to jo. A tak všechnu vodu jsme spotřebovali. Jsme lehčí. Jo, ale tohle je šílený. To ani není vidět na kameře. Super. Děkujeme, že jste dokoukali až sem. V příštím videu ještě zůstaneme v Černé hoře. Budeme si užívat pláží, ale budeme muset vyřešit i problém s rozbitou dodávkou. Také za námi přijede speciální návštěva z Česka a strávíme společně několik dní předtím, než se vydáme do Albánie. Tak nezapomeňte dát like a odběr, ať vám nic neuteče, a uvidíme se zase za týden. Před chvílí sem přišla policie a vyhnali nás z tohohle místa. Tak očividně tady polní cesty fungují jako skládky odpadu. Nechápu to, snaží se nás sežrat zaživa, vysát z nás všechnu krev. Městečko San Stefan, který leží. Svatý, tady není San, nejsi ve Španělsku. Tak ty jsi řekla San Stefan. Já jsem řekla svatý. Mám to na videu, nemůžeš se hádat se mnou. Černé hoře a 3. noc na tomhle místě u města Budva na pláži. Budva! Jak se to jmenuje? Budva! Budva, ty vole. Prej Budva, teda Budva. Budva? Jo. Dobré ráno, tohle byla naše... Má ti radit, co máš říct. Budva? Tak ještě jednou, ještě... Yes! Ještě něco? No, něco je to chtěla, nevím co. A nebo tak řeknu.